Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze z Test Serveru na patch 4.9, který pravděpodobně dorazí do hry v nejbližších týdnech. Již jsme si zrecenzovali tanky z nové čínské linie, která má pravděpodobně přijít od týru vlastně 8 po týr 10 a nyní teda to končíme nejnižším týrem 7, který pro vás pravděpodobně není zajímavý a proto jsem ho zvolil až jako poslední. Ještě vyjde jedno video z tohoto test serveru, kde vám pokusím se shrnout všechny novinky, které nám zatím test server nabídne. Nezapomínejte, že toto je opravdu pouze test server a tím pádem všechno, co přijde finálně do hry, se může kompletně změnit. Tato linie klidně vůbec nemusí vyjít. Osobně si myslím, že ta 113 bude upravená, protože je to opravdu nejlepší a nejvýkonnější desítková heavyna, dokonce výkonnější než EV215B. Z jednoduchého důvodu má to dělost EV215B s lepší penetrací, pohyblivost, maximálně rychlost 50 a brutální pancíř. Ale teď tady nejsme od 113, jsme tu od IS2. Na tento stroj se teda půjde z typa 58, bohužel na test serveru mám všechno vyzkoumané, tím pádem vám neřeknu, kolik bude stát expu, ale klasicky to bude asi 70-80 tisíc, jako to bývá relativně klasicky u týru 7. A koukneme hnedka na to. Já se tady nahodím vylepšený pancíř, ať vidíme základní HPčka. Tento stroj má v základu 1230 životů, neboli stejně jako normální ISko. I pancíř je úplně stejný jako normální ISko, tím pádem, co se týče korby, ze předu 90, 90, 60. Co se týče věže, tak tam je to potom 100 ze předu, 90 na boku a 90 ze zadu. Můžeme se tady podívat na jeden rozdíl mezi ISkem. Podívejte se tady na ten předek. Takhle teda vypadá přesně, úplně takhle, stejný model, jenom s trošku jiným dělem. Vypadá prémiová sovětská IS-2. Normální ISko vlastně má ten předek, má tam takovou vaničku, nevím, jak bych to nazval, u té čínské i té prémiové IS-2. To je takový ten rovnej plát, což je přesně ten armor profil, který pak má i 113, neboli rovnej naúhlovaný plát. Co se týče pancíře, zepředu je to ISko normálně, takže šestky ho budou cinkat relativně spolehlivě právě na tento vrchní plát a do haldownu, pokud se strojem budete v haldownu, taky budete schopni odrážet, nicméně tato kopulka je relativně velká, není problém jí trefit. Ten spodní plát má těch 90 mm, pokud se nepletu, takže opravdu nebude problém tento stroj párat takhle přímo frontálně ze předu. Ale jelikož má i 90 na boku, není vůbec problém se s ním úhlovat a budete schopni cinkat i týry 8. Nicméně nesmíte to přehnat. Co se týče pohyblivosti, maximálka tohoto stroje je pouhých 34 km v hodině, váha je necelých 46 tun a i s engine acceleratorem a s velkým benzínem mám 678,6 koní, tím pádem nějakých 12 až 13 koní na tunu. Jak se potom ukážeme pohyblivost ve výcvikové místnosti, rozhodně se nejedná o jednu z nejlepších pohyblivostí na týru, opravdu to koresponduje s těžkým tankem. Zajímavé jsou moduly, má devítkový motor a hlavně můžete jít, má v podstatě dvě děla, má 100 mm a pak tu 122. Obě tyto děla jsou kompetitivní, tohle je taková ta klasická stovka, kterou najdete, i to je v názvu, na 44 stovce, je to v podstatě stejné dělo. Každopádně ISko asi hrajete právě kvůli té alfě, 122 mm dělo 37 122 JT, s rychlostí střelby 4,69 ran za minutu, to znamená, že budete nabíjet přes 12 sekund, což je relativně normální, i normální ISko nabíjí kolem 13. Slušnou penetraci 175 na APčku, pak má zajímavé hity, zajímavou goldovou munici, která má 250, to je fakt super, a 61 na Hčku. Alfa je potom 400 na základní munici, 340 na tom hitu a 500 na Hčku. Co se týče přesnosti, tam je to docela špatné, já na tomto stroji vozím teda čistě obě vybavení na čas zaměření, přesnost je 0,440 metrů na 100 metrů, což je, je to prostě 122 na týru 7, není to žádný laser gun a proto tento stroj se musí hrát v přední linii a na blízko. 6,3 čas zaměření i přesto, že zde mám Enhanced Gunlink Drive a vertikální stabilizátor, takže čas zaměření taky není vůbec značka ideál. Když jsme u toho vybavení, ještě si to rychle proletíme. Gunrammer, abych přece jen trošku zlepšil to nabíjení. Vylepšené moduly, abych trošku zlepšil odolnost svého stroje. Jelikož stroj má v základu pouhou pouhý 240 metrů dohled,
proto s optikou a velkým žrádlem se dostanu pouze na 267,8 metrů, takže například sedmičkový lighty vám budou dělat problém, budou vás outspotovat velmi snadno. Engine akcelerátor, abych byl trošku pohyblivější a aby můj motor měl prostě lepší výkon. Dá jsem se zvolit lepší HPčka, protože ten pancíř si myslím, že není tak efektivní. S vyššíma HPčkama pak máte 1305, což už je docela slušný. A jsou to HPčka, který mají například i některý týry 8. Obě vybavení na děla teda, jak jsem zmiňoval, toolbox, abyste rychleji opravovali, a pak tu mám consumable delivery system, neboli aby se vám rychleji obnovovaly spotřební doplňky. Munice, 28 kousků munice, není to mnoho, ale s tím, jak ten stroj dlouho nabíjí, se vám asi nestane, že byste munici vystříleli. Každopádně, co se týče ammo setupu, 5 Hček na nějaké ty Cromwelly, špice a tak, 15 APček a pak 8 těch hitů, kdybyste potkali IS trojky. A jakože na rozdíl od normálního IS, které má na goldu 217, těch 250 bude procházet i na spotky IS trojek a Kenix Sigru, což je super. Co se týče provizí neboli zásob, vylepšený benzín teda, protektivní kit, abych přece ještě trošku zlepšil odolnost tohoto stroje, protože zezadu má tento stroj tendenci dostávat motor a do kupulky velitele, a když vás budou střílet do děla, tak i dělo, neboli respektive do věže, do mantletu, a pak velké žrádlo, samozřejmě bych zlepšil trošku bojové schopnosti stroje. Konzumably, klasicky dvoje opravy a adrenalin a kamufláže, klasické čínské národnosti. Tak, založíme se rychle výcvikovou rumku, nebudeme na nic čekat, ukážeme si pohyblivost toho stroje, ukážeme si chování děla, ještě si k tomuto stroji něco povíme. Necelých 13 sekund reload, co se týče deprese děla, má 5 stupňů, takže to opravdu není žádný takzvaný Ridgeline Fighter, to znamená na nějaký horizonty to fakt není. Co se týče toho chování děla, vidíme, že když se budeme otáčet i větší tak pod voskem, tak ten kruh je velmi velký a stahuje se hrozně pomalu. Prostě taková ta klasická ruský puška, i když to je v podstatě čínské dělo. Pohyblivostně, nevybral úplně skvělou cestu, vidíte, že do kopce se to drápe docela pomalu, právě protože to má pohyb nějakých 12 až 13 koní na tunu. Maximálka je 34, z kopce jsem to teda teďka vytáhl na 40, ale když to tady vezmeme doleva, ježišmarja, já už jsem unavený, on už je docela pozdě, tak tempo má 34-35 a víc toho prostě nevytáhneme, spíš 33-34. Takže na tu maximálku se jde dostat, ale není to úplně ono. Můžeme tady třeba z otočky ještě ukázat disperzi děla, ten kruh je hrozně velký, hrozně dlouho zaměřuje. A když přece doměříte, tak i tak je velikánský. Ale bude se to dát hrát, asi to bude zábava, pokud budete na topu a budete šikanovat čestky, tak to nebude vůbec špatný. Co se týče heatů, jsou to heaty, takže létají trošku pomaleji než APčka, což se dá u naprosté většiny heatů předpokládat. A není to tím pádem nějaká zásadní nevýhoda. Takže jo, takže tohle by byla velmi rychlá a zběžná recenze na IS2. První tank z vlastně čínské linie těžkých tanků, nebo respektive tank, z které právě se všechny ostatní tanky odvíjí. Nezapomeňte, že opět to zmiňuju, že toto je pouze test server, všechno se může změnit, a abych stihl všechny videa, ještě celkové shrnutí o patchi 4.9, musel jsem tyto videa udělat velmi narychlo a krátce, a až tento patch vyjde na live server a budu je mít u sebe na účtě nebo na kontributorském účtě tyto stroje, tak si na ně uděláme klasickou půlhodinkovou recenzi s replayema, s emkama, a budu vám k tomu i mnohem více povídat. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, určitě ho můžete ohodnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, například takovéto novinky o následujících patchích a novinkách, které do hry přijdou, protože toto na českém YouTube česky v Blitzu nenajdete. Já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování, mějte se moc hezky a čau.